si dovolovat. Ne! Ne! Ne, ty kurvo, ne! To si děláš prdel! To si normálně děláš prdel! No to snad není možný tohle! No to je vrchol! To je normální vrchol, dámy a pánové! To snad není možný to... Další, kdo v naší reality show hledá partnera, je Štěpán. Štěpán má spousty koníčků a myslí si, že má ženám co nabídnout. Poprosíme tě tedy, Štěpáne, představ se nám a zkus nějak zaujmout potenciální partnerky a přítelkyně, které sledují náš pořad. Tak můj ingejnik je Backstreet, hraju na vestu. Už hraju lolko skoro 3 roky. Roli Arekery už hraju snad od té doby, co jsem poprvé začal hrát rankery, takže to už taky bude takový 2,5 roku. Od té roli jsem se nikdy ne... tu roli hraju neustále. A hraju na vestu, přibližně teďka jsem v D1 a 20 bodů. Tošera jsem takou klobásku zjedol a nebylo mi vůbec dobré. Takou to celou pokrutenou jsem ju mal a tož jsem si hovoril čo s ňou, tak jsem jej zjedol. Vy jste tak úžasní spoluhráči v solo queue. Jsem rád, že League of Legends je tak klidná a příjemná hra. Ready or not, here I come. You can't hide. Defeat.